Ahoj všichni, v dnešním videu si ukážeme 4 jednoduché návody na ručně vyrobené dárky. Prvním dárkem je domácí balzám na rty. Budeme na něj potřebovat vazelínu, kokosový olej, hrtěnku, kterou už nepoužíváte, a kalíšky. Smícháme lžičku a půl vazelíny spolu s lžičkou kokosového oleje a pořádně promícháme. Přidáme trochu hrtinky, abychom dostali nějaký hezký odstín. Teď už jen naplníme dózu a dáme stuhnout do lednice. Balzám krásně voní po kokosu a udělá radost třeba spolužečkám. Jako druhý dárek si vyrobíme vlastní obal na mobil. Potřebujeme vytištěné fotky, obal, nůžky, vteřinové lepidlo, lak na nechty nebo jiný lak na zafixování. Vystřihneme a naaranžujeme fotky a přilepíme je vteřinovým lepidlem. Raději dej rovnou větší vrstvu, lepidlo nemusí úplně dobře držet. Na obal můžeš ještě něco nakreslit. Ostříhej přečuhující části fotek a pak už jen zalakuj. My měli tento lak bez spray, ale třeba takový lak na nechty by možná fungoval ještě líp. Předpřipravená směs na pečení udělá radost každému, kdo má rád sladké. My se rozhodli darovat kakaové cookies, tak dozu postupně plníme. 125 g polohrubé mouky, 125 g cukru, 1/2 kakaa, zase trochou kaká, 1/2 pytlíku vanilkového cukru a 1/5 jedlé sody. Nakonec jsme přidali ještě kousky čokolády. Teď už stačí jen sklenici dozdobit a připsat k ní návod na doplnění receptu. Do toho našeho stačí přidat 250 g másla, vajíčko a trochu mléka. Posledním tipem na dárek jsou tyhle jednoduché, ale efektní svícny. Stačí mít skleničku, lepící pásku nebo provázek, barvu ve spreji a svíčku. Páskou vylepíme na skleničku obrazce. Buď nějaké abstraktní, nebo můžete vystřihnout něco naopak konkrétního či celé vzkazy. Pak už jen přestříkáme barvou, necháme zaschnout a po slepení pásky máme hotovo. Který návod se vám líbil nejvíc? A máte i nějaké vlastní nápady na dárek? Napište do komentářů. Uvidíme se zase příště. Ahoj!